Protože jste mě pozvali. Já jsem se bála. Já jsem nechtěla, ale pozvali jste mě, tak jsem tady. Vůbec nevím, ale to víc se bojím. Samozřejmě, já si myslím, že každý, kdo se mne, tak se bojí. Já si, nic mě, je to, co mě zaskočil, nic mě nenapadá teď. Nevím, asi jak se uklidňuje, no, ten musí mít nervy jak špagáty, když tohle zvládá. Nějaký fígl pod něj. Jo, těším, určitě. Pitomce ze sebe udělám tak jako tak, tak je to v pohodě.